Ahoj, dneska bych vám chtěl představit jeden poměrně zajímavý produkt. V dnešní době v záplavě outdoorových vymožeností vám chci představit něco méně tradičního. Jedná se o takzvané sedátko. Každý zřejmě ví, k čemu sedátko slouží. A zde bych vám chtěl představit ten model z řady Ultralight Extreme. Jedná se o sedátko, které váží 41 až 42 gramů. Materiál je speciální pěna z karimatky, potažená membránou, nepromokavou. Samozřejmě ta membrána se po čase amortizovala, takže se prodává opravný set v prodejnách Oby. Asi za 35 korun se to dá koupit, ta izolepa, a znova se to dá repasovat. To sedátko má řadu nesporných výhod, čili slouží samozřejmě jako klasický sedátko. Jak vidíte, má anatomický tvar. Dá se použít například na strunný klacek, kde si sednu, a efekt zpětného tepla i to pohodlí je samozřejmě markantní. To sedátko má ale ovšem řadu dalších výhod. Vzpomeňme na výhodu při přípravě kuchyně, kdy si zde nakrájím nějaký produkt, přesunu na sedátko, povrch je hygienický, kompaktní a všecko, co tady na to nakrájím, zpátky můžu umístit do hrnce. Další nesporná výhoda sedátka je jeho skladnost. Dá se přenášet v obalu takto, v případě na placato. Další výhoda tohoto sedátka je jeho schopnost nám pomoci udržet, případně rozdělat oheň. A to tímhle způsobem. Což už se nám mnohokrát potvrdilo a funguje to fantasticky. Myslím si, že se dá použít i na ochranu ledvin. Dá se použít při práci v kleče. Dá se použít v létě jako ochlazovač. Dá se použít jako zaháněč obtížného hmyzu. A můžete s ním i ten hmyz případně zabíjet. Další nesporná výhoda toho sedátka je jeho cena. Tento model je starý zhruba 3 až 4 roky a před 4 lety vycházely náklady na toto sedátko asi na 19 korun. Jak jsem už zmínil, možnost repase a neustálé obměny je možná pro lidi, kteří třeba si rádi hrajou s barvama, je možnost ho i barevně ladit podle typu zakoupené izolepy. Myslím si, že tohle sedátko v současné době vítězí nad všemi konkurenčními produkty firem Light My Far a podobně, protože cena, poměr, výkon a užitý vlastnosti jasně hovoří pro tento výrobek. Nejde to.